střídačce a druhý řekne. A až vyhraješ, tak se tady o tebe postaráme. To je dobrý. Tak pojď král. Zkus to u nás na střídačce. Zkus to u nás na střídačce. Akce. Zkus to u nás na střídačce. Akce, jedem. Zkus to u nás na střídačce. Tak ještě. Držíme ti flag. A až vyhraješ, tak se tady o tebe postaráme. Držíme ti flag. Až vyhraješ, tak se tady o tebe postaráme. Paráda na poprvé. Více informací na www.outuhokej.cz